Ok lidi, vítejte vás u mého dalšího videa a tentokrát, no úžasné duelky, tentokrát je to opět ze Zombie Escapeu, jelikož no, no zkrátka další teda video ze Zombie Escapeu, no a já se tady takhle naladím mikrofon, když se dovolíte, tak já myslím, že to mohlo být ok, tak a zrovna se hraje jedna mapa, která je totálně debilní upřímně, protože je to strašný bludiště. Nikdy, jako já ještě tady tu mapu nevyhrál, ale je to taková blbina totálně, ještě jinak. Co to bylo? Jak chceš mít zlo, jo, taky jsem nominoval, protože tady ta mapa bude nejspíš bude brzy. Do pí... Co to do prdele je? Já to chci! Co? Hej, to jsem zasloužil já. Tak nic, no. Ok, takže tady to bude taková rychlá zkazečka. No, pojď sem s tím raketometem, no. No, žádný raketomet nebude, no. A jak říkám, ta mapa je strašně ludiště, ale tady ten raketomet, který upřímně nevím, na co ani je, když s tím nikdo nestřílí. No a nominoval jsem teda map jednu, jsou tady vlastně, já jsem zjistil dvě verze Minecraftu, že je tady Minecraft 1.1 a potom je tady ještě jedna taková prostě jiná úplně verze Minecraftu, ale no, však se necháme překvapit, však já stejně k bugu, no. Však se necháme překvapit a uvidíme, jak vypadají, protože já hrál mám za to jenom jednu. Ale nominoval jsem právě ještě taky jednu, takže doufám, že teda bude, jako doufám, že já samozřejmě pro ní budu hlasovat a byl by tak skvělý, kdyby byl Minecraft, no ale Každopádně ty Minecraft mapy upřímně moc nejsou populární, což je velká škoda, protože upřímně mě strašně baví. A nebo oni jsou strašně dobře zaujatý tím prostě, že nebo takhle. No, tak teď jsem se tady seknul. A mas! Uii, počkej. Chci ještě jednou. Ha. Počkej, sekni mě. Ha, já jsem ve vzduchu. Pum. Teď skočím skválně. Hoča. Nic, no nevadí, tak to necháme být a půjdeme někam. Jinak tady ta mapa, ale se mi strašně dobře líbí na zdrhání, protože ani prostě ty hráči absolutně neví, kde já můžu být, takže prostě já třeba prostě my už jsme byli v takovéhle části, si pamatuju. Já a potom jsem jim zdrhl asi jakože asi tak 5 minut, ne, ono, no zhruba tak 5 minut jsem jim, no tak proč tam nemůžu? No, nevadí, tak prostě zdrhal jsem jim asi 5 minut a bylo to šílený, když prostě víte, že kolem vás je, já nevím, kolik je tady zombíku, tak že je tady někdy kolem vás 30, jestli dobře umím počítat, no. Ok, tak jestli tady někde 30, ještě jedna zombíku. Takže to je taky prej děsivý, prostě vidíte. Ale jedna dobrá věc a to, že já jsem si odvyknul od Negevu a teď hodně používám tu PDV sad, protože já jsem s ní rychlej celkem, jsem s ní polovičetě jako s tím, jako nebo ne polovičetě, ale jsem s tím rozhodně rychlejší než s Negevem a jsem s tím zhruba rychlej. No, já jsem s tím rychlej zhruba jako právě jako s nožíkem nebo s tak devítkou. No každopádně, jak říkám, já tady běhl po tým mapy prostě a ježiš, mají rád, můžu to zničit. Vůbec jsem nevěděl, prostě jsem jenom běhal a jinak tady ta mapa mě upřímně hodně zaujala tím, že nevím míry kudy kam. Co to je? Special Weapon Access, já vím, to v tom budou nějaký to na jasno. Teď mě to portne kam přímo mezi zombíky, nebo mě to dokonce killne. Topí, ale možná by to bylo lepší. Protože, no, a jsem v pí. Já ti pomůžu tady ještě, ti tady budu takhle házet taky molotovky, jo, tak. Molotovovo koktejlíčky, jo, taky úplně nasosáme se spolu. No každopádně jsem unikl! Každopádně jinak, humáni vyhrál jenom jednou a to já ani nevím, jak se jim jakože podařilo, protože co to má kurně na, on má plamenomet, nebo co to měl? Ani nevím, jak se jim to podařilo, protože tady ta mapa je tak, o, my jsme teroristi, jo? No jo, my jsme teroristi, my tady úplně odpalujeme auta, ne? Úplně. Co do mě šiješ, ty ti dám tou PD-vešsátkou. Právě, že s tou PD-vešsátkou jedině je to dobrý, že jsem se strašně rychle, jinak je právě úplně, no. Ona zase i rychle střílí do prdele, tady tudy nemám jít. Vy mě tady doženou. No, my už musíme jít. Aha, ok. On má plamenomet. Dořitě, ne. Tak tady určitě, tady mě neučí nakazí, já nechci. Dělej, vstávej, dělej ti, dí, co to... tak jo, to je tak stupidní část, když prostě tady na to se nedá občas vylíš, tady to prostě tak zabagovaný. Nevadí, tak každopádně oni to stejně nepřežijou, protože...
si pamatuju, že on tady byl před chvilkou admin, mám za to, a no, ten se teleportoval přes půlku mapy, to je asi kvůli tomu, že kvůli tomu asi vyhráli projekt. No co já vím, však se nechám překvapit, třeba to ještě vyhrajou, no. Ačkoliv je to upřímně hodně nepravděpodobné, tak můžou to ještě vyhrát, opravdu můžou. Ale jako v 15 by to teda ještě jakože mohli radikálně prakticky zvládnout, ale ještě by nás mohli vykilit, ale to už podle mě nezvládnou. Podle mě ne, ale ještě mi to neseklo zase v tom. Samozřejmě možný všechno, jak říkám, já teda myslím si, opět říkám, že si jenom myslím a kurně mě ty molotovy tady hitou, no se jí tam podpalte, ne, nemá nikdo plamenomeď, no tak ještě chtěl, ne, prostě, ještě on věděl, že on už jinak prostě, že on jinak nemá šanci, no, tam furt si jdete vyšulení z toho výtahu. Tak zalezte do toho výtahu a nechte se killnout, co říkáte, ne? Ok, no, ne, chlapci negevy, ty to je poznat. Každopádně upřímně je tady dobrý to, že v tom jsem zvyklý, že v 1.6, kterou jsem hrál docela dost často, tak v té jsem zvyklý, že nevím proč, ale nožíkem jsem tam nedělal vůbec, nebo takhle, já vůbec nic nožíkem, to jsem tam třeba řezal do papíru, ty ve, nic jsem tam nedělal tím. Tak sakra, tady ty části už jsem se nedostal. A je to warning for the next one will begin one. Minecraft, tady ten Minecraft, jak jsem hlasoval. Tak jo, dobrý, jak to... Tyba, ne, hlasujte pro Minecraft! Aaaa, nikdo, tak to nebude ani za hovno, Minecraft. No, každopádně, no... Jo, ne, prosím! Minecraft, dejte! No, to, no, tak to je na hovno. No je, tak já si dám asi tu 4, no. A konečně tady mám zase něco k pití, co... Nevím, co bych řekl, každopádně jsem se teď ztratil úplně. Právě oni jsou v opatře nad náma. A... Aha, 70%. Co tady ty výtahy s váma? Tak jedem někam, ještě ne, tyve. Já třeba na kafče někam. Ne, prostě jako chápete, prostě hala! No co tady dovolujete? Počkejte, akorát si trošku zvýším soundy. Chance. Audio. Dám si to na... Tak třeba. A jako samozřejmě, aby mi to nepřežvávalo, což já doufám, že ne. Já to jako ne. No jest, každopádně, já si tady zase asi vezmu same weaponky, takže tady zase mít P90. A jdeme. Tak, bum, aha, tady auto. To ne, tady je Tucson. Tucson tady mám, za to byl i včera. Ten je tady furt Tucson, ten to baví výjimečně. Výjimečně toho luzera to baví. Tady je Tucson, no. Nic. Mě bez moc, tady to. Já už jdu do special weapon accessu. Co to děje? Ha? Weapon, special weapon access, ok, ale blbý. Já jsem se bál, že je to zombík, už prostě. Jo, ale jeden zombík je tam. Nic, tak já jen tady jednu grenade. Ale hezky jsem, já ho zachránil, víte to? Kdyby nebylo mě, tak on už by dávno byl nakažený, to prostě. Víte, jak já jsem hodný mlogo svek, úplně. Jinak no, to si představte. No mé, já nevím, jestli jsem jako nějaký. Já nevím prostě, co jsem vůbec začal. Jednou jsem dokonce půlku našeho týmu proved tady tím, tady se to dá nome prolíst. A nome jsme úplně všichni šli tam na smrt, ne? No stejnak tady celá tady ta část byla nakažená, takže to, ale... Jsem to vůbec nakreslil, panebože, za znak. Aha, tak to je o tom, čím to mluvím, koně. Tady to je taky bludiště. Ty, on už tady má zase flamet rover. Každopádně půl mě nahoru, díky. Díky. A, prosím. Prosím, yes, pronikl jsem! No jest, tak já budu hrdina, uvidíte, úplně hrdina jsem. Aha, tak nejsem, protože tam nikdo není stejnak. Dopadně, já se bojím, aby to nevylezli, protože to se mi opět stalo. Jenom my jsme se asi tři, tady stoupli jenom na ty schody a on tam nikdo nepronikl.
Ne, to jsme tři nebyli, to jenom je tam blásna půlka týmu. To jsme jenom v takovým úplně... Tady furt lezeš, ty ve, s tím flamet roverem. Jsme jenom s napůlka týmu tam jenom kempili a strážili furt. Ostatní šli někam napřed, úplně do řitě a... Jo, na malou husu. Nevadí, takže já doufám teda, že to tady dám, protože upřímně tady tam tady tam... NE! Dobrý. Máš rotku? Máš rotaček? Těžko si! Já nevím, jak ho vzít, takže... Někdy bych ho měl já. Takový rotaček, bych nechtěl. Ty máš pistolky jenom, dobře, jdeme. Já mám tam asi jednu molotov. Ne, necháme se překvapit, oni o tom všichni házejí ten... Proč hází ten molotov? OK. Proč vy pitomci házíte molotov? Představ se si to, jste v zombie apokalypse, někdo má normálně molotov a chcete prostě ho použít na to, abyste zabrali zombie, kom se dostat k vám. Co uděláte? Jebnete ho pod sebe přímo, aby jsme tam, aby ve skutečném životě bychom tam všichni už chcípli, bychom tam uhořili, pane bože. Bože, no admin CTS, no god, ty z molotov, ty on se tady čítuje molotov, no to je takový šmejt. Dopádně jedem dál, je to fluch. Kurňa, kam mám? Jo, tam. Ne, tam asi ne, co? Já nevím, kam mám jít, sakra. No je každopádně, tam jsou ty šulci, tak já tam prostě k ním budu střílet. Někam, nevím kam. Vykašlu se úplně na to. Jdeme už, nebo já? Já nevím, co tady mám dělat. Tady tu mapu neznám. Do... OK, tak teď jsem si nějak vzal. Jsme jako někam odjeli, nebo nás, jsme se nějak propadli? No ne, co se stalo? Okay. Já mám dva molotovy! Někdo mi dal těch molotov! Ne, jdem dál! Dobrý, ne, prosím! Pojď! Tak a já chci jít, já prostě jdu. Jdem! Ne, ty vole! Ježíš. Nevadí. A to bylo tak hodně, to bylo slibný tady to bylo, no tak tady bych si nakcípnul tady to. Počkej, nebo nebyli jsme tady už jednou v tom patře. To tady. Byli jsme tady už, počkej, jo, ty, se mi to tady úplně vypadlo, pane bože, ty pitomče, potem. Jo, ono tady trošku jakože propadlo, počkej, já si nějak úplně asi bugu do země, nebo potem. Já mám tě, šulin. Tak, si myslel, že mě zdrhneš. Ježiš, já tady seknu v další auto. Tady ta mapa je debilní na tady ty věci. No ale každopádně chlapci už to mají marný, protože ty už tam dostávají takový buly. Už tam prostě, ty nemají šanci, prostě i kdybys tam na hlavu stavil, tak prostě ani to nedaj. Gurom přešli. Každopádně nevím, co tady děje kolem mě. Za prstence. Asi jako, teď vybouchnu, ne? Něco se tam stalo, ale já nevím co. Trabanty napříč celou země kouli, co to je? Pirate Sport Royal. No nekecej, co to je, Pirate Sport Royal! A určitě už to mám stahnulý, takže jsem to hrál. A možná to fakt mám? Nebo znám to možná? Ne, to spájně mám. Ne, tak aspoň stihnu warm up. Tak. Ne, tak já si vezmu se... No! Co svůj double blade, ne, pojď. Ne. Ty šulin, ne, já jsem nepřátelský, já jsem jedinej, dostaneš tak. Jo, počkej, tohle to jsem hrál, to si pamatuju ještě. Mám high explosive grenade. Grenade! Mám péčko, vy zmrdečci. Mám péčko. To ne, vole, co tady parkurujete, ty ve? Vy jste to měli tak obejít, víte o tom, doufám, vy jste to měli takhle hezky obejít, nestříjet do tamhle těch klad a nahoru najdu, tam to musím jít do kopce, jsem moc línej. Nevadí, jdem teda do černé díry, která je tamhle. A výborně černá díra, super. Tak,
máme nějaký vězení asi, nebo co? A je tu mapu si pamatuju, bohužel, no nevadí, takže já dám nomina... Co jsem to napsal? Nomination... Počkej, jak se nominuje? Nominate. Tak. A já si to dám opět. Next. Já si přelistu až na ten Minecraft, akorát. HKIKLM, já totiž jsem nechodil do školu. Ne, počkejte, tak já to hledám teď. KLM. Minecraft Adventure, ok, dáme si Minecraft, já nevím, prostě nějaký Minecraft tady dám. Hlavně by byl Minecraft, no, o tom jde. Tak. Už tady trošku učíme se nějak komandem, a proč ty lezu třeba rychleji než ty ostatní? Tupson! Kam mám jít, sakra, jo, tady. Se Tupson někoho nakazil, no vidíte, Tupson je šikulka. Kdo pak je šikulka? Tupson! Dopadně vám tady, jestli dovolíte zombíci, jednu kaka granát a jdu dál asi. Nebo já tady mám PDV, že to zase rychle přebíjí, já si můžu s ním dělat co chci, ne úplně. Bude tak to braňte ale trošku, jako já to bránit nemusím, mám PDV10. Nevadí, takže já jen tady jednu takhle s prominutím molotov. Tak, pardon zombíci. No, akorát jsme to všichni hodili úplně mimo. Nevadí. Jsem to měl hodit teď, no tak to už tam někdo hodil. For being a fuck too long, no tak já bych chtěl nevé. No nevadí, takže... Tu mapu jsem tam za to nenatačil, já se právě snažím jakože natačit nějaký mapy, které jsme ještě neměli, nebo... Ten Minecraft, ten mě baví, ten byl natačit, kdyby jsme ho měli milionkrát. Čkoliv to, akorát jedna, ještě tady jedna byla taková dobrá mapa, měla to Colors, a to je taková prdel, prostě tam je všechno barevný, ale je to strašně těžký, nebo... Nebo Evil Mansion. A Evil Mansion to bylo prostě mansion plný evilu. A já nevím, teď už někam máme zase jít, kurní, a co to je se mnou? Zavři ty vrata tam, za sebou! Zavři ty flundro za sebou vrata, ty ve. Je neučili? Neučili, ok, protože my tady stejně všichni chcípem. Nevadí, já tady použiju, co to máš za parátko? Výborně, mám otevřeno. Tak ne, půzně. Jsem nějaký rychlej dneska, tyjo, jsem měl lehký oběd nebo co? Ne, přívoz! Já si beru přívoz! Já jsem pan řidič, víte, tak jedem. Jedem, jsem pan řidič. Tak. Jedem, brrm, brrm. Kdejte mě, kluci, brrm, brrm. Brrm, brrm, brrm. Vystupujeme, tady asi končíme, kluci. Ne, víte co, tady končíme. Vystupujeme, tak. Já tady někam sem vlezu a budu je snipit. Tak no, asi někam. No, tamhle nějaký vrchní střelec může být. Aha, takže takhle. Tak sem. Britská vrajka, British, we are all British. Já budu snipit. P90, úžasný snipící nástroj, to musíte uznat všichni. Ne, máme tady zombíka. Zombík v hradbě. Co se to do prdele stalo? Nevadí, tak kam hádám, že budeme muset jít? My budeme muset jít tamhle, takže... Já to poznám, já tady se skočím z rade, mě to fuk. Ty tam ještě, ale... Jo, počkej, já tam se skočit nemůžu ani, okej. Počkej, až se k nám můžu dostat tamhle tím otvorem, jo? Tím řitím otvorem. Takový otvor tady. A to je nějaký dlouhý otvor, vole, kdo mohl dělat takhle plynulý otvor do té zdi. Tak snad ale krejte, ne, má se otevřela brána! Brána otevřena! Tak se krejte trošku! Je tady zombíka! Ne, my jsme v prdeli, pomozte nám! Tak nic. Tyve, to mě mohlo napadnout, že já bych se mohl schovat někam na nějaký ty věže a snipe, třeba tamhle, jako, mě opravdu napadlo, že se tamhle schovám, protože ono se tam strašně těžko leze, já vám to klidně předvedu. Protože ty, jako, když teď začneš na to lez, tak to nejde prostě, já tam musím také povyskakovat úplně, takže... No, co se dá dělat, skvěle, já si teď vezmu zase same weapon, protože má ta PDV, úžasná sniperka, takže...
No ne, P90 bys to měla jmenovat P Sniper. P Sniper bys to měl jmenovat. P Snipy, to jsou všichni piráti. Aua, no tak já jsem pirát, ale... Fuj, ne, já nechci být v blatě, já budu špinavej. Dobrý už, tady můžu hrát, co mám tady Deadpool. No nekecej. No nic, tak já se zase napiju. Tak nevadí. Já se tady můžu hrát s nožíkem, co říkáš, že bych tady hrál s nožíkem? Mám nožík! Blbče! Nožíkářskej, mám nožík, ale na rozdíl od tebe double bladeu, ty máš úplně jako... Jo, očkej, ty máš zase taky double blade, ne? Nevím, co já vím. Ty máš možná spratka. Spratek se mi nelíbí. Očkej. Kdo tady má taky, že ty máš přeskynovou gunnu? Jo, to jsi ještě good, you are good player. No nic, každopádně jsem otevřeli se nám vrata. Ne, aha, to je další Hitler, počkej, Negev, ty jsi tady hodil Negev, ty jsi takový pirate. Ty jsi pirate. Nevadí, zavíráme krám a jdeme. Tak, já si tady zase můžu chodit jak chci, jako mě. Pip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 i, já tam něco šijem, on se tady zkouří z toho, počkej, to jsou ty sudy. Ono to uniká víno, či co v tom je. Alkohol, počkej, tak to nikam nejdu. Já jsem takový pirát, já prostě všem to roztřískám, je to fuk upřímně. Tak les. Co tam je za ptáka? To jsou pipinky. To jsou pipinky. Počkej, jak jste na to vylezli? Jak jste na to volové vylezli? To je takhle, ale nějak ani nevím jak, no nic, nevadí. Takže kluci, já se sem hodím takhle molotůvek hezky do toho, mezi to úplně, prostě jak kapet, prostě no. No každopádně nám sem aspoň nevylezete, co říkáte, no. Ne, už vylejzáte, už nic, radši nic, ne? Už máme tady zombíky, rychle! Yes! Otevřel se gate! Já mám tam jebu granát. Ha, a jdu pryč! Ne, to ne, oni jsou dva infikovaní, jdeme. Co to je? Tady jsou všechny dveře zamčený. Dobře, že se odemkli. OK, tak já si tady přebiju Bčko. Průjem si tady přebiju. Ne, nevadí, já jsem tady očivně negr. Mám černý ruce, takže jsem negr. Už je zombík? Já to ještě žena. Ženy vypadají jako zombice, tak co jako? Jsou zombice, než jsou, tady jsou. Co tady vůbec dělat? Co tady děláme? Pojďte do ložnice, ne? Pojďte se tady rozdat na posteli, tady bude jedna velká postel pro všechny. A kdo se nevejde, tak spí na židli. Fallback, bitches! No tak to jsme zase vprdili. Jo, co to tady je? Co to rapí? Co to bylo? Ok, nevadí. Taky opět unikáme a počkejte s tím, já jsem zase řidič, vidíte to? My řekli běžte všichni řidiči, jak jsem byl já řidič jedině. Je tam mapa 90, taky mě, dneska. Já nevím proč střílím, protože já tam ani na nic nevidím. Já jsem úplně nějaký, hele, já budu, ne, jo, tlač mě. To je dobrý, on mě tlačí tenko, ne, počkej, vystupujem. Aktivovat všechny armáty. Vstupujem, to ne, ty vím. No ne, jako. Víš, co já udělám, že se tady vylezu, skoro, že se nedá vylíst na tady tu vlajku. Počkej, to jak se zažehnul. Počkej, to jak se zapálil, ty šulin! Počkej, to chci taky zapálit! Jsi to jak vypálil už úplně, jdi do... Co tady děje furt? To ono z toho... Najednou je to otevřené, my jsme něco museli udělat. Neba. Já jdu, já na to kaštu. Jak říkám, jako... Minecraft mapu znám celkem i dobře, protože to tam je strašně bavilo, no. Ježiš, on je tam... To je ten, to byl ten, Jack Sparrow, ne. No, otevři nám tam, ty šu! Jsem OK? Vyraž to!
Vyraž to! Ne, na co čumíš? Vyraž ty dveře! Jo, tak nic, on tady bude jenom tak stát, tak proč jsme vůbec vzali tady stejně, kde on stojí a čumí. Tak už to vyrazil. A je okej. Okay. Ještě nebudu tě vysvobozovat a už jdeme, nejdeme. Já jakože nikdy nechci být na... No víte, já teď jsem poslední. No, dobrý, nejsem, Deadpool je poslední. Smrtící bazén to je. To není Deadpool, to je smrtící bazén. To je Deadly Pool. Ne, zombíci se pomalu, ale jestli dostávají na palubu. Jo, už je tam zase ta, už je tam zase plot, to je dobrý. Opět geniálně, tak co už můžeme jít? Jezdě budu střílet, jdeme. Začnu řvát fallback, vole, a všichni budou mě buřvat, co já vůbec řvu. Je všichni budou řvát, ne? Ne, zombíci jsou na palubě, potřebujeme rychle otvorit dveře. Otvorit! Otvorit! Už jsou otevřeny, nejsou, do pizdy, já unikám. Tak neunikám, no. Možná bych ještě unik. No vidí, jsme v kleci, no. Úžasný. Jsme v kleci! Víte, co se nám dá, že mi v té kleci zůstat. On přežil! Tři přežili, to se mi až srandu. No náhodou hezky nás tam všechny vykýlili. Ach. Ale tady ta mapa jako upřímně není až tak hrozná. No je, co si budu namlouvat, já se přesně kouknu, co je tady všechno za zbraně, takže next, next. Tady je spoustu věcí, jak desítka, lákavé. UMPčko, SG, já si beru SGčko. A beru si tak 9, tak 9. A já si beru SG. Což nevím, možná. Musel jsi být na stronu, kde najdeš tu mapu. No, jak mám krásné rukavice. Nevím proč. Radši. Už mám teď rukavice, jsem předtím měl taky holý ruce. Já chci, jo, tak proč ne, že tak aspoň jsem takový drsný voják. Jsem takový Hitler, víte. Co do pí? Co tam, já mi tam můžem takový parkour, ne, nevadí. Upřímně nevím, jako v 1.6 jakouhle skoupu to nemělo, upřímně. V 1.6 to nemělo žádnou skoupu, no mé, to se akorát jenom, to se jenom přiblížilo jako asi tak zhruba o centimetr. A hned to zase odálo, takže tam byla naprosto otřesný to. A je to upřímně to, co jsem si zase vybral za blbost. Já jsem neměl vrát, měl jsem si zvít moji píč. P90. Můj snajpu, můj. No, tak jo. Tak já už jsem teď zapomněl to, jak jsem tomu říkal. Co to rob? Co to tady je? Počkej, to my jdeme úplně nějak jinou cestu, nebo co? Jo, on je tady u nás zombík. Tak, tam jsem dropnul grenade takhle. Joha, my jdeme akorát že horem. Joha, tohle co vysvětluje. A on je to zatarasený tady, proč? Já jsem asi otevřený jenom vždycky jedna cesta z nich. No, super. A už tam jsou, kuťka. To máte kluska všichni negevy, vole, nějaký úplný prďácký zbraně, vole, já mám komando, no. Nebo mám to, že takhle se to jmenuje to, no. Reloadni si to SG, SG, reloadni si tu SG1, tyhle. SG1 Stargate. Teď mám to vždycky čumí na tu věznou bránu, úplně vyjebanej. Kde je, ježiš, ono to ujelo? Hej, ono je tady ten. Co to tady je za šulka? Ukaž mi, show me your face, bitch! To je, show me your, počkej, kde vůbec ten povoz není? Počkej, jak vypadáš, já to nevidím!
What the fuck je? Co si jo, já to nějaký NPCčko. No typu, že jo, ty ve. Ještě jako vyparkurovaná nahoru. Seš NPC? Jo, seš NPC. Jo, chtěl by si soubor, tak pojď fightit. Pojď fight. Pojď, já jsem tady na tebe ready. Vy mi nepřipadej. A počkej, já vlastně, ty jsi nějaký dobrý určitě hrdina. Tak, a už jsi mrtvý. Jako ne, že bych proti němu něco měl, ale... Ne, oni vyšli tam nahoru! A to není až tak špatný na snipení. Jo, jdeme zapálit děla, jo, ono už tady ani nic takového není, ok, no. Někdo vyrazte už tu bránu! No, tamhle už tu Big Bertu valí. Ale se by nebyl tak špatný, kdybych tam skočil teď. Já tam to tím skloním, nevadí, já ti dám tam i zatím. Počkejte, pro to furt střílíte. Tak máme zničit? Jo, to máme zničit nejspíš, já nevím. Jo, zničili jsme to, dobrý, jdeme. Asi kdyby jsme jim to nezničili. Počkej, máme úplně zase jinou cestou? Ježíš Majra. Tak o tom je ta mapa, bože, my máme chodit, jak se nám zlíbí, no, nádhera. Tak já už jen tam, já už svýmu teámu pomáhám tím, že dávám damage. 25 jsem teď dal damage. Celkem, no. Ale kurňa, oni se blíží! Já to kašlu. Aha, ona mi tady rozdává ty molotovy, super. Tak super, díky admon. Ne admine, admone. Kobrontě zabil bebe. Já nevím, co jsi to řekl. Ne, dohání mě. Jo, dobrý, tak já jen tady jednu ještě. Jo, dobrý, už máš. Do pizdy, tak jo, já radši mizím. Já mám tady ještě jeden takový poslední molotovek. Nechoďte na tu kládu, vy... Co, kam to? Kam se to odrazilo? Proč se to odrazilo? Jak je možný, kam máme jít, kurně? Můj jdou oběma směrama, ne? Do prdele. Jsme v prdeli. Úplně jsme v řiti. Já jsem ale známý utíkáním, který teď neplatí, no. Kam jsme sakra... Joha, tady do toho poklopu, no ne asi, pane bože, tak nás tam už puste. No, otevře, víte co? Tady jsou, to vypadá jako Lego. Ne, díky, můžete nás nechat už, dobrý. Nechte nás tam jít! Jste vy normální, nechte nás tam jít! Já si mě strandu. Já chci plus asi 20 sekund, no tak to si ze mě... Nevadí, natáčíme už půl hodiny, to by mě to ani nepřišlo. Nevadí, takže asi pro dnešek by to bylo všechno. Zase jsme si ukázali takový 1,5 mapy spíš, no. Ok, a já se asi budu snažit, nebo se snažit nic, každopádně my se jenom dohrajem tady to. Protože výjimečně nejsem jakože first zombie, takže... Dohraju ten pokus a už to ukončím a doufám, že při... Pardon, jsem trochu asi fouknul mikrofonem. A ve třetím díle doufejme, že bude Minecraft, že, nebo víte co, já nebudu natáčet, dokud konečně nebude Minecraft mapa a tu prostě natočím na 100%, to je mi prostě jedno, já za celou dobu, co hraju, tady hraju tuto gamesu, tak jsem to viděl, proč tam hoří strop, kurňa, co to tady je na nás, otevřete to, já ještě pronikám, tak už pronikám do prdu. To ne, vole, ty, proč tady za první hořel strop, za druhý kam jsme šli, a za třetí, no. A dopadně tak to vypadá vždycky. No jest, takže doufám, že se vám video líbilo a já už se tady s vámi asi rozloučím. Jenom zjistím, kam tohle vede, takže...
Mě tohle vede do jiného patra. OK. Nevadí, takže půjdeme úplně špatným směrem, takže jak, tady bude úplně wrong way, ne? Tady nějaká... Jo, tady jsou ty sudy! Tady je sudstvo. Proč má 50 tisíc? Co to je? You will be frozen in... Co se stalo? Proč jsem frozen? Já jdu úplně wrong way, takže... Yo, arena frozen! Anyway, takže já se teda s váma tím loučím a my se uvidíme u dalšího videa, no a prozatím se mějte a čau!